Okay, you know, when you begin in network marketing, you're not going to immediately have a big organization. Pokud začínáte network marketingu, tak nebudete mít hned velkou organizaci. As we saw from the marketing plan, when you have a big organization, then you have this nice money coming in. Jak jsme viděli na tom marketingovém plánu, tak pokud máte velkou organizaci, tak z toho jsou ty velké peníze. But unless you're starting in the business and you already have big savings so that you don't need income, you need cash. Ale pokud startujete v tomhle biznisu a nemáte nějaký velký úspory, tak potřebujete nějaký peníze, které vám budou chodit, takže potřebujete rychle cash. Anybody here would like regular cash at the beginning? Kdo by chtěl hned nějaký cash peníze? Hned na začátku. Yeah. It's okay? No? Nobody needs cash? Oh, good. Okay. All right. I've spoken to groups of people that as a part of their culture, they will never raise their hand. And so I never knew if anyone was even listening to me. Mluvil jsem před různými kulturami lidí, kde součástí té kultury bylo, že nikdy nemohli zvednout ruku, takže jsem ani nevěděl, jestli mě někdo poslouchá. So listen, no one else is watching. So if I sometimes say, could you raise your hand if you want this or this or this? Could you do it for me? It'll encourage me. Podívejte se, nikdo se nedívá, pokud se někdy budu ptát, že pokud chcete to nebo něco, můžete zvednout ruku? Yeah, it's not too embarrassing. Není to tak trochu. All right, so I'm going to teach about selling. Not about sponsoring, not about recruiting, but selling. Vás naučím něco i o tom, jak prodávat. Ne jak sponzorovat, nebo jak přijímat nové lidi, jak je oslovovat, ale jak prodávat. Without question, the big money in this business is building a big organization of network marketing. Naprosto se nedá zpochybnit, že velké peníze přicházejí, pokud budujete velkou síť. But at the beginning, maybe you'd be happy if you made an extra, say, 500 or even 1,000 euros a month. Ale na začátku vám určitě udělá radost, když budete mít navíc 500 nebo 1000 euro měsíčně. Okay, so what is that, like 12,500 to 25,000 crowns a month? To je kolem 12 až 25 tisíc měsíčně navíc. You know, I think you could make a pretty nice car payment with an extra 25,000 crowns a month. Yeah? Myslím si, že za to můžete mít docela dobrý splátky na pěkný auto za 25 měsíčně. Yeah. Or you could save and have a very nice holiday next summer. Nebo si to můžete schovat a mít jako hodně dobrou dovolenou příští léto. You don't even need last minute. You just choose the one you want. Dokonce ani nemusíte mít last minute, můžete si vybrat, kterou opravdu chcete. Okay, so I want to show you how to do that. Takže já vám teď ukážu, jak to udělat. Okay, so in English we call this retail sales. V angličtině tomu říkáme retail sales, jako maloobchodní prodej. Okay. First rule is get customers from those that you don't want to be distributors. První pravidlo zní, udělejte svoje zákazníky z těch, kteří nechcete, aby byli vašimi distributory. Let me explain. Já vám to vysvětlím. Everybody isn't going to be good at recruiting and building an organization. Ne všichni budou dobrý v oslovování a budování sítě. Okay? And not everybody do you want to work with because some people are very negative and difficult to be with. A ne s každým budete chtít spolupracovat. Ne, je spousta lidí, kteří jsou negativní a je velice těžké s nimi vyjít. I mean, how many of you would like to build a leadership team made of all extremely negative, annoying people that you don't like being around, and you have to be around them all the time? Kdo z vás by chtěl budovat síť s lidmi, kteří jsou opravdu hodně negativní a je velice těžké s nimi vycházet? Kdo z vás by s nimi chtěl trávit spoustu času? And believe me, in my many years in network marketing, I've had some people in my business, I wish no matter how much money they make, they would just go away. Věřte mi nebo ne, ale za tu dobu, co jsem v network marketingu, tak jsem měl několik lidí, i když vydělávají spousty peněz a přináší spoustu peněz, tak bych si přál, aby odešli a už jsem je nikdy neviděl. You probably have some relatives like that. Možná, že máte takový příbuzný.
No? Ne. Or some friends? Nebo kamarády? No? No negative people in your life? Nikdo není negativní ve vašem okolí, tak to je super. Okay. So, present the products to these people to become regular customers. Takže prezentujte těmhle lidem produkty, aby se stali stálými zákazníky. You know, we always say at the beginning of the business, make a list of everyone you know. Vždycky v tomhle biznisu říkáme, udělej seznam všech lidí, které znáš. That's a great rule. To je skvělý pravidlo. But that's everyone you know. That's not everybody you want to present the business to. Ale každýho, koho znáte, to není každý, s kterým byste chtěli biznis dělat. You could make the list and just put next to their name D for distributor or R for retail sales. Můžete udělat ten seznam a vedle každého člověka si napsat D jako distributor a P jako prodejce. If I could speak Czech, I could go to almost any... Pardon, omlouvám se, Z jako zákazník, tak. If I could speak Czech, I could go to almost any middle-aged woman and say, would you like in 30 minutes to look 10 years younger? Pokud bych uměl česky, tak můžu tady v podstatě jít ke kterýkoliv ženě nebo za kteroukoliv ženou ve středním věku a říct jí, chceš vypadat o 10 let mladší za 30 minut. And they say, sure, how much? Jasně, kolik to stojí? I said, well, I want to give you a free facelift, and if you like it, then maybe you can consider buying my product. Tak já vždycky říkám, já ti můžu dát zadarmo tenhle ten facelift, a když se ti to bude líbit, tak můžeme přemýšlet dál o tom. Is that difficult to ask? Je to tak těžký se na tohle zeptat? You're not saying, give me 100 euros. Nikomu neříkáte, dejte mi 100 euro. Yeah, no, you're saying, would you like to look 10 years younger in 30 minutes? Říkáte, chcete vypadat o 10 let mladší během 30 minut? It's the same. Come over, I'll come over to your place and it's free. Přijď ke mně, nebo já přijdu k vám a je to zadarmo. See, you should always have one of the boxes of facelift that's strictly for demonstration to get new customers or distributors. Takže určitě musíte mít vždycky u sebe alespoň jednu to balení faceliftu pro vás na demonstraci. There's 30 facelifts in this box, 3 months for one normal person, 3 months. Je to pro normálního člověka na 3 měsíce. But to me, you have one box that's for your face and one box that's for demonstrations. Ale měli byste mít jedno balení pro sebe a jedno na demonstraci. Does that make sense? Dává to smysl? Yeah. I mean, people, in my experience, imagine a guy in Slovenia and Italy and Serbia, I would ask women this question, almost always they go, sure, free, I like free. Pro mě, když jsem byl ve Slovinsku nebo v Itálii nebo v Srbsku, když se chlap zeptá na tuhle otázku, tak prostě ty ženský myšlej. Zajímavé je to. Okay, see, you can do that because it works. Můžete to udělat, protože to prostě funguje. If you're trying to sell somebody vitamins or minerals that are going to make them feel great, you have to say, try this, you'll feel better in a month. Pokud chcete někomu prodat vitamíny nebo doplňky stravové, tak jim řeknete, zkus to, během měsíce se budeš cítit líp. But this is try this, you'll feel better in 30 minutes. Ale tohle je něco jiného. Tady je zkus to a uvidíš výsledek za 30 minut. Okay? So, I call this a money-making machine in a box. Já tomuhle říkám stroj na vydělávání peněz v krabičce. And if you are ever doing presentations and you're not doing facelifts, you are throwing money out the window. A pokud děláte prezentaci a nepoužijete u toho facelift, tak vyhazujete peníze z okna. Okay? Another thing is don't expect to start people as customers and then later they will become distributors. Další věc. Neočekávejte, že lidi začnou jako zákazníci a potom se z nich stanou distributoři. It'll almost never happen. Skoro nikdy se to nestává. Now, a good customer will say to their friends, let's say it's Dalibor's customer. The customer will say, oh, this is great, and tell their friends, you should call Dalibor.
A většinou je to tak, že pokud mám kamaráda, kterýmu se to líbí, tak ten vždycky řekne, hele, zavolej Daliborovi, ten má něco zajímavého. So Dalibor should have lots of brochures and business cards that he's giving every time to his customer and saying, here's some extra. Could you give this to your friends? Takže určitě bych měl mít u sebe spoustu vizitek a letáků, aby když ode mě zákazník bere produkty, abych mu řekl, hele, můžeš to dát i svým kamarádům? A good customer will always bring you over the years 10 more customers. Dobrý zákazník vám během let přinese dalších 10 zákazníků. Because they tell their friends and their friends tell their friends. Protože to řeknou svým kamarádům a ty to řeknou svým kamarádům. But listen, you have to ask them to do it. They won't necessarily automatically tell their friends. Ale je důležitá věc, abyste jim řekli, že to mají udělat, protože ne všichni to udělají automaticky. Actually, some women are so prideful, they don't want their friends to know why they look so much younger. Některý ženský to mají tak, že nechtějí vědět, proč oni vypadají tak dobře a nechtějí to těm kamarádkám říct. Okay, so don't ever go with the strategy, I'll get customers and later they'll become my new gold distributors. No, customers are just customers. Takže nepředstavujte si, že by to fungovalo tak, že budete mít zákazníky a možná se z nich v budoucnu stanou distributoři. Now, I'll tell you one exception. Je jedna výjimka. If you get a customer who keeps referring you to more customers, actually that person should become a distributor. Pokud máte zákazníka, který neustále o vašich výrobcích hovoří a přináší vám nový a nový zákazníky, tak takový člověk by se měl stát vaším distributorem. Okay. I'm going to have him move over here so that you don't have to do this. Okay, do the whole presentation. Okay. Yeah. If you've got somebody who's a people person and they're just telling everybody these products are so great, tell them, why don't you become a distributor? Pokud máte lidi, kteří řeknou, ty produkty jsou prostě super, tak proč jim neřeknete, hele, tak můžeš se stát přece distributorem? Yeah. Why don't you get the products at the discount price? Proč si nemůžete kupovat svoje produkty za zlevněnou cenu? Nemusíte je kupovat ode mě, ale koupíte si je sami. And like I just spoke to his aunt after the business opportunity presentation and she said, I can't do this, I'm too old. A teď jsem mluvil s mojí tetou a ona řekla, já to nemůžu dělat, já jsem na to moc stará. And I said, do you know any women who would like to look 10 years younger? And she said, yes, of course. A ptal jsem se jí, znáš nějaký lidi, nějaký kamarád, který by chtěli vypadat o 10 let mladší? Ona řekla, jo, znám. Do you know any people who would like to make some extra money? Znáš nějaký lidi, kteří by se chtěli vydělat nějaký peníze? Yes, of course. Ano, znám. I said, so sign up as a distributor under him and then refer the people to Dalibor to do all the work. A řekl jsem jí, tak se zaregistruju pod něj a všechny ty lidi odkaž na Dalibora a tím to vysvětlí. Ať on udělá tu práci za vás. Does that make sense? Dá to smysl? Yeah, because with time and his work, my work, Thomas's work, training those people, maybe in the future his aunt will be making very nice money. Během času, protože Tomáš, Garth, já děláme ty školení, tak možná moje teta bude vydělávat docela zajímavé peníze. See, we don't care where our new distributors come from, but when they come, we'll do everything we can to help them be successful. Nezajímá nás, odkud ty lidé přicházejí, ale během času jsme schopni jim pomoct, aby byli úspěšní. Now, our products are not free. As a matter of fact, I would say they're expensive. Naše produkty nejsou zadarmo. Já bych možná řekl, že jsou drahé. So if you go to present the products to someone, or they say come to my home, or I'll come to your home, you better look like a professional. Pokud tedy jdete prezentovat vaše produkty nebo jdete k někomu, tak byste měli vypadat jako profesionál. Okay? If you look like somebody who's like one of these Vietnamese cheap oriental things for half price, whatever, people are going to expect to pay that money. Pokud budete vypadat jako prodejci vietnamského levného zboží, tak lidi budou očekávat, že budou platit
takový peníze. But if you come dressed like a professional, you understand and know the products, you're ready to present them in a professional way, people will expect, oh, these are classy products. It's not going to be free. These are the best. Ale pokud budete vypadat na úrovni a budete znát ty produkty a umět je prezentovat, tak lidi budou očekávat, jako jo, to jsou super produkty, to je asi to nejlepší. You know, I mean, if we had a big group of people here and you came and said, I would like to speak in the presentation. Pokud tady budeme mít velkou skupinu lidí, tak vy byste měli chtít se přihlásit a chtít jako mluvit na té prezentaci. And you were wearing sloppy work around the house kind of clothes, we would say, no thanks. Ale pokud přijdete v domácím oblečení v teplákách, tak samozřejmě řekneme, no to asi ne. So when you do this business, do it as a professional business person offering something of the highest quality. Pokud děláte tenhle biznis, tak to dělejte tak jako profesionál, protože nabízíte produkty vysoké kvality. I would rather be at home wearing shorts and a t-shirt and my sandals. Já bych samozřejmě radši seděl doma a měl šortky a sandály. But I came to a business meeting and this is a business. Ale přišel jsem na business meeting a tohle je prostě business. If you're not speaking, dress as you like. But if you're going to be here or presenting the products, look like a pro. Když nemluvíte, tak to je v pořádku, ale pokud mluvíte, tak se oblekněte tak, jako že jste profík. Now, you're not going to sell retail products in a hotel conference room. Pravděpodobně nebudete prodávat produkty v hotelových konferenčních místnostech. And probably you're not going to sell it at a restaurant or cafe. A pravděpodobně to nebudete prodávat ani v kavárně nebo v restauraci. So, what's left? Takže co zbylo? If you have an office, or if you have a living room or a dining room with a table. Pokud máte kancelář nebo máte obývák nebo obývák. It's very important when you present NHT Global products, whether as an opportunity or to sell, that you control the environment. Je velice důležité, pokud prodáváte tyhle produkty, abyste měli pod kontrolou to prostředí. What that means is, I'm not going to go to someone's house and they have 5 great possible customers there, plus 2 dogs running through the room and 3 babies screaming. No. Takže to nejde v situaci, kdy přijdu někomu domů a oni tam mají 2 děti, který brečejí a obrovský psy, který běhají sem tam. So I say to somebody, if it's a group meeting, I say, I'm happy to come over, but I would ask if there are little children, you'll need to have a babysitter, and please no pets and no television. Takže když jdu na takovýhle meeting, tak je požádám o to, aby si zajistili hlídání a aby tam nebyla televize, aby tam nebyly žádný domácí zvířata. It may be very difficult for some people. Maybe you'll have to invite them over to your home. Možná pro někoho to bude hodně komplikovaný, takže radši pozvěte k sobě. But you know, I mean, here's a simple question. How many of you have your own hotel with a conference room? Je tady jednoduchá otázka. Kolik z vás má svůj vlastní hotel s konferenční místností? No, I mean, this room costs 5,000 crowns for today. Tahle místnost stojí 5,000 korun na dnešek. All right? You don't have that. But if you ask most people, do you have a living room? They go, oh yeah, I have a living room. Tohle to prostě většina z nás nemá, ale pokud se někoho zeptáte, jestli má obývák, tak všichni řeknou, jo, samozřejmě. Well, in our business, a living room or a dining room is a presentation room. V našem biznesu je obývák nebo jídelna, je prostě prezentační místnost. So I would choose in your home one room that you'll have clean and neat. Clean and well sorted, not a big mess. Takže vyberte jednu místnost u vás doma, kde to bude prostě čistý a jednoduše uspořádaný. It only has to be that way for the presentation. Then when the people leave, it can look like a disaster area. To může být jenom na tu prezentaci. Samozřejmě, až lidi odejdou, tak tam zase může být nepořádek. Okay. All right. Here's the suggestion. When people come in the door, they can hear some soft instrumental music in the background. Not sleepy music, but not, hip-hop or techno or something like that. Takový malý doporučení, pokud lidi přicházejí, tak by mohli slyšet nějakou příjemnou hudbu. Ne nic ospalýho, ale zase ne nějaký šílený hip-hop. Mm-hmm. And I would invite them in to the room where you're going to do the presentation and offer them drinks.
Takže pozvěte do té místnosti, kde budete dělat prezentaci a nabídněte něco k pití. Never offer food, just drinks. Nikdy nenabízejte nic k jídlu, jenom pití. Okay? There's several reasons. One is when people eat, afterward they get sleepy. Několik důvodů. Když lidi se najedí, tak pak jsou ospalí. Another reason is because it takes you extra money to pay for food that, you know, you're not offering dinner, you're not offering a huge plate of klebičky, you're just offering drinks. Prostě vás to bude stát víc peněz. Jako nejste tam od toho, abyste nabízeli jídlo. Prostě nabízněte jenom nápoje. You start offering lots of food and your distributors will think they have to do that in their home. Pokud nabídnete jídlo, tak někteří vaši distributoři si budou myslet, aha, takže taky musím nabízet jídlo. And if they don't have the money, they'll say, oh, sorry, I can't have a presentation at my home because, and they'll make some excuse. A pokud zrovna začínají a zrovna nemají peníze, tak si řeknou, aha, tak já nemůžu dělat prezentace, protože nemám na to peníze. But people can offer, you can offer coffee, tea, a big pitcher with water, drinking water. That's all you need. Můžete nabídnout kafe, čaj, anebo prostě jenom pitnou vodu. To je všechno, co potřebujete. Okay. When they come in, they need to see on a table that you have the products in a nice display, like a simple display like this. Pokud vejdou, tak by měli na nějakém hezkém místě vidět všechny produkty. Takže si vyčleňte nějaký stůl, ideálně s ubrusem a ukažte tam všechny produkty, celou produktovou řadu. Don't have the products away or on a high place. Have them right near where the people are sitting and they can touch the products. Nedávejte ty produkty někam daleko, aby na ně nedošáhli, nebo bylo to špatně dostupný. Dejte je tak, aby si je mohli obsahat, aby měli jednoduchý přístup k produktu. And put the products in the people's hands. A dejte jim je do ruky. Okamžitě vezměte tu krabici a dejte jim to do ruky. Make sure you have an open box of the facelift and you can put each bottle into their hands. Ujistěte se o tom, že ten facelift je otevřený, že není takhle zabalený, aby to mohli otevřít a prozkoumat. If you have some extra noni, go ahead and when you're doing your product demonstration, pour a small cup and give it to the people who've never had it before. Pokud máte otevřený nony, tak určitě nabídněte těm lidem, ať si to vyzkouší, protože některý z nich to nikdy v životě neměli. See, we have 3 products so far that the company has legally registered in the Czech Republic. Máme teď 3 produkty, které jsou legálně registrované v České republice. You can, and with the European Union. A v Evropské unii. All the products actually with the European Union. Všechny produkty jsou v podstatě v Evropské unii registrovány. But maybe you know or don't know, the Czech Republic is very specific that you can't sell products that are just approved in the European Union. If you want to sell them, you have to get them registered here in the Czech Republic. Čechy jsou trošku v tom specifický, takže ty produkty je dobré mít registrované i pro Českou republiku, aby byly legálně prodejné v Čechách. Okay? And so when you buy noni or facelift or allura, pokud si koupíte noni, facelift nebo alluru, you'll get it with a multilingual label including Czech. Takže Is it Czech or Slovak? Both. Okay. Takže pokud si koupíte tyto produkty, tak tam už jsou etikety v češtině a ve slovenštině. Yeah, there's a reason why they chose these 3 products. Tady je samozřejmě důvod, proč jsme vybrali tyhle 3 produkty, aby byly jako první. This is our #1 selling product in the world. Tohle je nejprodávanější produkt po celém světě. Facelift is #2. Facelift je 2. Allura is #3. Allura je 3. They're the most popular products. To jsou ty nejpopulárnější produkty. And I'm going to tell you how much money you can make selling them. Teď vám řeknu, kolik můžete vydělat, když je budete prodávat. So, you've got this room, you've got some music playing, you offer drinks, and you have products. Takže máte místnost, máte nějakou hudbu, nabídli jste nápoje a máte stolíček s produkty. Something else that will add credibility to your presentation. Další věc, která dodá důvěryhodnost a kredibilitu vaší prezentaci. If you have a laptop, have it near, or even if you have a PC, have it near where you're doing the presentation, connected to the internet. Pokud máte laptop nebo normální PCčko připojené k internetu v průběhu té prezentace. You want to be able to show them the website that's in Czech with the description of products in Czech because it will really make them feel better about the company. Můžete jim ukázat, že máme stránky v češtině s produkty, s popisem produktů v češtině, protože to jim pomůže cítit se mnohem lépe
vztah k této společnosti. And I would actually show them the products with the labels and the EU number because it makes people feel, okay, this is safe, this is good. A dokonce bych ukázal přímo na ty produkty a ukázal ty nálepky, že jsou v češtině, protože ty lidi si budou myslet, aha, tak tady je všechno v pořádku. Okay, question. How many of you are professional physical therapists? Kdo z vás je profesionální fyzioterapeut? Okay? None? Asi nikdo. Okay. How many of you can walk up to a person and just say a bunch of words and they look younger? Kdo z vás dokáže přijít k člověku, říct několik slov a ten člověk pak vypadá jen mladší? This product can do something that you could never do with all the words in the world. Tenhle ten produkt dokáže něco, co vy nedokážete se všemi slovy na světě. How many here have had a facelift? Kdo z vás ho už použil? Okay. Would you say that it's quite a strong experience? Řekli byste, že je to jako silný zážitek? Okay. Does it kind of grip your face? And you know, some people are worried, like, oh my God, what have we done to this? Některý lidi se toho bojí, jako Ježišmarja, co mi to udělá, že nás to jako sváže. I did this in Bosnia once. I was doing a presentation in Banja Luka. Jednou jsem to dělal v Bosně, tam jsem dělal prezentaci v Banja Luka. And this woman came in with her daughter. Her daughter was 20-something and her mother middle-aged. Tam přišla jedna paní se svojí dcerou, který bylo 20 a ta matka byla ve středním věku. And she said, well, I'm coming to see if this thing is legal. Tak já se jdu podívat na to, jestli tahle celá věc je legální. So I said, anyone like a facelift? And she said, yes, I'm going to prove that it's no good. Já jsem se zeptal, někdo chce vyzkoušet facelift? A ona řekla, ano, já chci dokázat, že to nefunguje. And I always feel like, great, put it on, because you'll prove that it's really good. Tak jsem si říkal, to je super, ať to vyzkouší, protože ona dokáže, že je to opravdu dobré. So she went off with one of my distributors, her daughter, and the mother. They went to the ladies' room. Takže odešli s jedním z mých distributorů i s tou dcerou a odešli na záchod. Now this lady had a lot of wrinkles. A ta paní měla hodně vrásek. And I don't know if you've been to horror films before, where they do apply special makeup to people's faces. If she was? I don't know if you have been to a horror film, where they put nevím, jestli jste byli na nějakém hororu, kde jako schválně vám udělají spoustu vrásek na obličeji. But when you put this product on somebody with a lot of wrinkles, ale když použijete tenhle ten produkt na někoho, kdo už má hodně vrásek, about 10 minutes later, they look like they've been to the Steven Spielberg Special Effects School. A za 10 minut později ten člověk vypadá, jako když byl u Spielberga na nějakém studiu speciálních efektů. So, you know, we're in the room doing the presentation, waiting for them to come back with their face masks. Takže my tam čekáme v té místnosti a čekáme, až přijdou prostě s tou maskou na obličej. And suddenly we hear this voice. What have you done to my face? Slyšeli jsme, Ježišmarja, co jste mi to provedli? Take it off! Dejte to dolů. It hurts! To bolí. And she came running into the room, you know, like, I'm going to get you for doing this to me, pointing right at me, you know. A já tě jako ukážu za to, co jsi mi udělal. And I mean, she looks scary, really. A ona vypadala fakt hrozně. Yeah. And fortunately, it was a very mature distributor. She brought her back in, she washed it off. A tam byl jeden jako dospělý distributor, ta ji vzala nazpátek, omyli to. She came back and said, you'll hear from my lawyer. And she walked out of the room. A přišla nazpátek a řekla, uslyšíš po mém právníkovi, a odešla. Okay, so this product can make a very strong impression on people. Takže tenhle ten produkt udělá opravdu velký dojem na některé lidi. Something you can't do with all the words, all the best words in the world. Něco, co vy prostě nedokážete s těma nejlepšíma slovama na světě. Okay. We also have a product for your hands that if people rub it on, really rub it in and then wash it off, their hands feel wonderful in just a minute. Taky máme produkt skvělý, který můžou lidi vyzkoušet na ruce a když si to použijou a pak umyjou vodou, tak ucítí během 2 minut velký rozdíl. You know how an exfoliant works. It takes off the top layer of skin and your skin feels wonderful. To má efekt jakoby od... Exfoliant. Yeah. How do you say it in Czech?
something that removes the top layer of skin. No, že to snímá vrchní vrstvy kůže starý, takže to vlastně očistí tu starou kůži. Okay, so here's two products, one for the hands, one for the face, that in just a matter of minutes makes a lasting impression, and that makes people ready to buy. Takže máme tyhle ty dva produkty, které během pár minut, jeden pro tvář a druhý pro ruce, opravdu udělají velký dojem na lidi a oni jsou připraveni to koupit. Okay, some rules about what you say. Některé pravidla o tom, co byste měli říkat. Throughout your presentation, ask questions where the answer is yes. V průběhu té prezentace se ptejte na otázky, na které je odpověď ano. For example, in my presentation before, for the business opportunity, I asked you some questions like that. Například já v té předchozí prezentaci jsem se ptal na několik otázek. You remember I asked you, do you know anybody who would like to make an extra 250, 500 or 1,000 euros a month? Ptal jsem se na to, jestli znáte někoho, kdo by chtěl 250, 500 tisíc euro za měsíc. The answer was yes. A otázka je samozřejmě ano. Do you know anybody who would like to look 10 years younger in 30 minutes? Znáte někoho, kdo by chtěl za 10 minut, 30 minut vypadat o 10 let mladší? Samozřejmě otázka je odpověď ano. The answer is yes. Do you know any people who would like to own their own business? The answer is yes. Just ask these questions throughout your presentation. A znáte někoho, kdo by chtěl svůj vlastní biznis? Tak odpověď je samozřejmě ano. Takže ptejte se na tenhle typ otázek v průběhu celé prezentace. This will help you in two ways. To vám pomůže ve dvou ohledech. One is, if people are saying yes, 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 when you get to the end, it's very easy to say yes. Takže v průběhu prezentace, pokud lidi říkají ano, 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 když se dostanete na konec, tak je velice jednoduché pro ně říct opět ano. It's the same in your business presentation. To je stejný z vaší business prezentací. Now, I've seen people in living rooms before, and I just want to cry when they do this. Viděl jsem lidi v obývácích a někdy se mi chtělo brečet, když jsem to viděl. You know, we're sitting in a living room with a group of people. Takhle sedíte v obýváku se skupinou lidí. And they're ready to start. And they grab a product. Takže oni vezmou ten produkt. And it's like you pushed a button on their chest. A vypadá to, jako když zmáčknete čudlík na jejich těle. Hi, this is the facelift product and it works fantastic. You will get a facelift in 30 minutes and you will look 10 years younger. It doesn't cost very much and I can do it for you right now. Ten člověk prostě mluví jako robot. Tady to je facelift maska, můžete ho mít strašně levně, nic to nestojí a tak dále. Push the button. Hi, this is the Lure and this is a product that has an ingredient that has won the Nobel Prize. This is a fantastic product that will enhance your sex life. You only apply it to your clitoris one time a day, and in the future, you will have fantastic orgasms. It's really wonderful. Úplně ten samý příběh, prostě nudná přednáška o tom, jak ten produkt funguje. Have you seen it before? Už jste to někdy viděli? Well, you don't want to be that kind of person. Vy určitě nechcete vypadat takhle. Because people want to buy from people that they trust, not from selling robots. Lidi chtějí kupovat od lidí, kterým důvěřují, ne od prodávacích robotů. Okay? Maybe some of you are thinking, "Oh, I used to do that." Možná si někdo myslíte, ježišmarja, to jsem dělal někdy. So if you learn to ask questions, it'll force you to stop making speeches. Pokud začnete dávat otázky, tak vás to zastaví před tím, abyste dávali lekce. Okay? We have people in Russia that their leaders train them the exact speech to make for every part of the presentation. And anywhere I go in Russia, it all sounds exactly the same. Máme v Rusku spoustu lidí, kteří naučili své lidi dělat prezentaci slovo od slova a kamkoliv v Rusku přijedem, všude je ta prezentace úplně stejná. Sometimes I'm sitting in the back of the room and I just say to the leader who's next to me, look, I know this speech, it will take about 45 minutes, could you wake me up just before it's my time to speak? Někdy, když sedím vzadu, a tak řeknu tomu svýmu distributorovi, hele, já vím, že to skončí za 45 minut, můžeš mě prosím tě zbudit, až bude konec? It's serious, you know, when you travel across, say, 7 or 9 time zones, you get pretty tired. Nice time to take a nap. Myslím to vážně, jako když cestujete přes 7 časových pásem, tak opravdu jste unaven. Yeah.
Okay, what do you do at the end of the presentation which will make a huge difference in how much money you make? Co byste měli udělat na konci prezentace a co udělá obrovský rozdíl v tom, jestli budete vydělávat velký peníze nebo ne? Now I know that you really want this. Já vím, že opravdu chcete tohle. And you told me that you love to have this and it would make your husband happy too. A řekli jste mi, že pokud budete mít tohle, tak to, že udělá to radost i vašemu manželovi. Would you just like both of these or do you also want some noni? Chcete jenom tyhle ty dvě věci, nebo chcete taky noni juice? Okay, do you understand? That's a lot different. Pokud tomu rozumíte, tak tohle je velký rozdíl. Than saying, do you want to buy something? Než když řeknete, chcete si něco koupit? They'll go, no, I'd like to think about it. Oni řeknou, ne, já si to rozmyslím. Look, this isn't high pressure sales. To je prodávání pod velkým tlakem. If people said, that's great during the presentation, they said, oh, I love that during the presentation. Is it high pressure sales to say, okay, I know you'd like this, would you also like that? Pokud lidi říkali během prezentace, jo, to se mi líbí a ta alura je taky dobrá, tak to přece není žádný nátlak zeptat se jich, jestli chtějí to a nebo ještě noničus. People who don't ask what's called a closing or a sale question at the end of the presentation, Will don't? people who do not ask the question, lidé, kteří na konci prezentace neřeknou tyhle ty otázky, have very skinny children. Have very skinny children. Hungry children. Tak mají hodně hladové děti. You understand? Rozumíte tomu? Because they don't make any money. Protože nevydělávají žádný peníze. Okay? I mean, when you walk into a shop and you want to buy something, you want help to buy something. Pokud jdete něco nakupovat, tak chcete pomoct něco koupit. What if I owned a men's clothing store and he walked in? Kdybych měl obchod s pánskými oděvy a to by přišel. And I said, we've got suits today for 25,000 crowns. Would you like to buy one? Máme skvělý obleky za 25 000 korun, chceš nějaký koupit? He'd say, no. Abych řekl ne. Okay. But if I said, we've got some beautiful suits that I know would look perfect on you. Can I show you? He'll say, yeah. Ale když mu řeknu, hele, máme tady pěkný obleky, které by skvěle na tobě vypadaly, skvěle by ti sedly, pojď si to vyzkoušet. Or if I don't want to ask a yes or no question, I'll say, look at this suit. This would be fantastic on you. Don't you look good? A nebo když mám se ptát ty otázky, na které se dá říct ano, vyzkouším ten oblek a řeknu, hele, ten na tobě dobře vypadá. What do you like about this suit? Co se ti líbí na tom obleku? I go, oh, I like these lines. It makes me look more slender. He doesn't need it. Mám tady ty linky, to vypadá jako, že jsem hubenější. Okay. Help people to make a decision. People need help. Pomozte lidem, aby udělali rozhodnutí. Lidi potřebují pomoc. When you finish and somebody buys something, ask them, do you know anybody who would like to have their own business and make some extra money part-time? Poté, co skončíte a někdo si koupí vaše produkty, tak se zeptejte, znáte někoho, kdo by chtěl svůj vlastní biznis a vydělat si nějaký peníze navíc? Now some people will say no, because they're afraid you're going to talk to their friends. Někteří lidé samozřejmě řeknou ne, protože se bojí, že budete mluvit s jejich kamarády. But you can say this, you can say, well, you really like these products. I'd be happy to come over Tuesday, or would Thursday be better? Invite some friends, and we'll do some more free facelifts. Ale vy můžete říct tohle, hele, já můžu přijít třeba v úterý nebo ve čtvrtek, přiveď sám nějaký lidi a můžeme udělat zadarmo několik faceliftů a uvidíme. They say in this business that the mark of a professional is that they always get referrals. It means they always get the names of some other people. And non-professionals walk out with no referrals. Říkají, že v tomhle biznise profesionálové jsou ti, kteří vždycky se ptají po referencích. Takže a ti, co nejsou profesionálové, nemají žádné reference. Neodkazují na žádné lidi, neptají se o dalších kontaktech. Why would you not ask for referrals?
for distributors or customers? Proč byste se neměli zeptat na to, jestli to někoho dalšího zajímá? Maybe you have some fear that when you ask the person, Možná, že máte nějaký strach, že pokud se toho člověka zeptáte, do you know some other people who would like to have these products? Znáte někoho dalšího, kdo by chtěl tyhle ty produkty? And you imagine this is what the person is going to say. A vy si představíte, co ten člověk by mohl říct. What are you doing? Are you trying to get names of my friends and relatives and sell them things? Get out of here! Že ty chceš moje kontakty, vypadni prostě. No, they don't do that. Ne, to nikdo neudělá. The worst that's going to happen is they'll go, no. To nejhorší, co se stane, tak vám řeknou ne. Did that kill you? They said no. To vás zabije, když řeknou ne? I mean, it's, for example, guys. Remember when you were young men and younger men and you went to a dance and you wanted to ask some nice-looking woman sitting at a table over there to dance? Řekněme chlapi, když na začátku, nebo když to byli mladí, tak jste třeba chtěli jít ke stolu za nějakou dívkou, oslovit jí a vyzvat k tanci. So you get up and tell your friends at the table, I'm going to go ask her to dance. Tak jste vstali a říkali jste svým kamarádům, hele, já jdu a tamhle na tu holku. Listen, the women come there to dance. Ty holky tam přišly si zatancovat. They want the guys to ask them to dance. Oni chtějí tam, aby tam byli kluci, kteří za nimi přijdou a vyzvou je k tanci. You know, so you're sitting there with your friends and you go, I'm going to go ask her. Tam sedíte se svýma kámošem a říkáte, já jí budu se zeptat. And the friends know you're a little afraid, so they go, yeah, buy you another beer if you go ask her. A ty kámoši vědí, že jste trošku stydlí, tak jako řeknou, hele, tak si dej ještě jedno pivo. So then you stand up, like, Tak si stoupnete. I'm ready, and you walk over there, and you see your friends are watching you. Takže tam jdete a vidíte, že ty kámoši se dívají. And there she is, you know. A ona tam je. And you walk up and you slow down, and then you Zpomalíte a odjdete pryč. And the girl inside is going, what an idiot! I've been waiting 30 minutes to dance. A Why ta did holka he si ask me? myslí, co je to za idiota, teď jsem čekala 30 minut a nikdo nepřišel. So why would you do presentations and not ask people to buy, or not ask them if they know someone else who would like to buy? Takže z jakého důvodu byste dělali prezentace, když se pak nezeptáte lidí, jestli si chtějí něco koupit, anebo jestli znají další lidi, kteří si chtějí něco koupit? Yeah, just ask questions. Prostě zeptejte se, ptejte se otázky. Help them to make good decisions. A pomožte jim, aby udělali dobrý rozhodnutí. You can't do it if you don't believe the products are good. So if you don't believe they're good, when this training is over, probably you should leave and never come back. To nemůžete udělat, pokud nevěříte tomu, že ty produkty jsou v pořádku, že jsou dobrý. Takže pokud tohle skončí a vy tomu nevěříte, tak můžete odejít a už se nikdy nevracet. Okay? And when new products come, because we get new products that are registered for legal sale in the Czech Republic, 3 months from now there'll be another one, 3 months from now there'll be another one. Máme další nové produkty, které jsou zapsané k registraci pro Českou republiku za 3 měsíce, za 3 měsíce bude další produkt. What if you've got 20 customers? Takže kdybyste měli třeba 20 zákazníků And a new product comes. A přijdou nový produkty, Shouldn't you call them and say, hey, a new product came out. It's a fantastic revitalizing cream for around your eyes. Can I come and show you? neměli byste jim zavolat a říct jim, hele, máme nový produkt, je to revitalizační krém proti vrázkám očí, nechceš, abych přišel a ukázal ti to? What if you have 20 customers and 5 say yes and they buy it? A když máte 20 zákazníků a 5 řekne ano a koupí to. And suddenly you have 2,500 more crowns in your pocket just because you called them about the new product. A najednou máte prostě 2,5 tisíce korun ve svý kapse jenom kvůli tomu, že jste jim zavolali, protože je nový produkt. Okay. I mean, what do the companies that sell products in the stores do? A co dělají ty společnosti, které prodávají produkty v obchodě? They come out with a new product, and on television, it's like every half hour there's a commercial for the new product, new product, new product, new product. Je nový produkt a v televizi každou půl hodinu reklama na nový produkt. In the advertising business, they say that when a new product comes out,
people need to see an ad 7 times on the average before they buy it. V reklamním biznesu se říká, že pokud je reklama na nový produkt, tak lidé ji musí vidět 7krát, než si zvyknou na to, že je nový produkt. Okay? Because people don't like to do something new. Lidi prostě nechtějí dělat nic nového. So you have to keep. Every time you go to visit them or you see them, you have to say, oh yeah, remember that new product? Oh, people love it, it's fantastic. Takže vždycky, když k ním jdete nebo mluvíte s nima, tak jim řekněte, hele, máme skvělý produkty, lidi to milují, perfektně to funguje. For the first few times, maybe they'll say, no, I only want a new box of facelift. Na začátku možná si řeknete, že chce jenom nový facelift. But you keep saying it, and pretty soon they go, okay, you know, let me put some of that stuff around my eyes. That could be good. Ale pokud nepřestanete, tak oni možná řeknou, hele, možná ta věc na ty oči, to možná taky může být dobrý. All right, now I'm going to talk about money. Teďko budu mluvit o penězích. Is there anybody here who would do retail just because the kindness of your heart to do something sweet and nice for other human beings? Je tady někdo z vás, kdo by chtěl dělat prodeje jenom z čisté lásky ke všem ostatním bytostem? That's nice. If you're independently wealthy, I think that's great. Je to krásný, ale pokud jste naprosto neomezeně bohatý, tak je to super. But I would do it because I make money. Ale já doporučuji to dělat kvůli tomu, abyste vydělávali peníze. One of the things that Thomas told me when I first did a presentation in Central Europe. Jedna z věcí, kterou mi jako první Tomáš řekl, když jsem dělal první prezentaci v centrální Evropě, he said, don't talk about big money. They won't believe you and then it destroys the presentation. Tomáš mi říkal, prosím tě, nemluv o velkých penězích, oni ti neuvěřejí a to zničí celou prezentaci. I said, okay, but what do they do at the end of the month when the owner of their house wants them to pay the rent? How do they do that? They do that without money? Ptal jsem se, a co teda dělají na konci měsíce, když přijde majitel toho bytu, dávají mu peníze, nebo jak to dělají? When they go to Penny Market or some big shopping center, Tesco or whatever, and the grocery cart is filled with groceries, and they get up there and the woman is going to, you know, beep, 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 beep. What happens at the end? A co se stane, když jdou nakupovat a tam v Tesku nebo v nějakým jiném obchodě mají plný košík? Co se stane na konci? They always go, money. Řeknou, chci peníze. Okay. When your kids need new clothes, money. Když děti chtějí nové oblečení, stojí peníze. Vacation, money. Dovolená stojí peníze. Okay. Insurance, money. Pojištění stojí peníze. Okay. Want to go to that nice concert that's coming? Santana is going to be here in 2 weeks. They will go, fine. Money. Chci jít na tenhle koncert, bude tady Santana mimochodem. Zase budou chtít peníze. They have a very practical mentality about money. Mějte prostě praktický přístup k penězům. You need it, or you won't get what you want. Vy je potřebujete, nebo vy nedostanete to, co vy chcete. So making it is a good thing. Takže vydělávat peníze je dobrá věc. If you have too much, give it to me. I know what to do with it. Pokud jich máte příliš mnoho, tak je dejte mě, já vím, co s nimi udělat. Okay, I'll give you here. Everybody, take a business card. There you go, please. It has my phone number and my email address. And whenever you make too much money, okay, please just give me a call, and I'll be more than happy to help you with that. Can you translate? Takže kdykoliv budete mít přebytky peněz, tak mi prostě zavolejte, tam je moje číslo, můj e-mail adresa. Kdykoliv budete mít hodně peněz, tak mi zavolejte, já už něco vymyslím pro vás, můžu s tím. Okay, I'm going to finish now by telling you how much money. Já teďko to zakončím tím, že řeknu kolik peněz. Just think, if once a week you sold one of these, and one of these. Jednou týdně si představte, že prodáte jednu masku, noni juice a aluru. If you're a gold distributor, pokud jste zlatý distributor, you buy the products at a 34% discount. Tak ten produkt nakoupíte s 34% slevou. Okay? If you sell the facelift,
you should put 1,250 crowns in your pocket. Pokud prodáte jeden facelift, tak si trčíte do kapsy 1200 něco korun. This means after you paid the company for the products and shipping and you sold it, what's left for you is 1,250 crowns. Takže to, co zbylo po té, co jste zaplatili společnosti za ten produkt, za dopravu a za všechny výdaje, tak to, co vám zbyde, je 1250. This is a 3-month supply of facelift. Je to facelift na 3 měsíce. Okay. Allura, I don't know if it's 1 month or if it's 3 months or if your marriage is not so exciting, maybe it's a 1-year supply. Nevím, na jak dlouho to je, možná to je na měsíc, na 2, nebo když to manželství není úplně šťastný, tak je to na rok. Yeah, but whatever it is, if you're a gold, when you sell this, you should put 750 crowns in your pocket. Ale když jste zlatý, tak si můžete do kapsy strčit 750 korun. All right? And noni, A nony, you should put 500 crowns in your pocket. tak máte v kapse 500 korun. Okay? I know, it's very expensive. Vím, je to docela But you don't drink it like fruit juice. You just have a little bit one time a day. Ale nepijete to jako normální džus, pije se to jenom jako maličký kousek každý den. So listen to this. If you sell just one of each, and that's part-time, A pokud prodáte teda jeden produkt od každého, all right, I'll put the numbers up here. Per week, za jeden týden, it's 2,250 crowns. tak je to 2250 korun. Okay? Per month, you can correct me if my mathematics is wrong. Per month, 9,000 crowns. Za měsíc je to 9000 korun. Okay? Per year, 108,000 crowns Za jeden rok je to 108 000 korun. in your pocket. Do vaší kapsy. I don't know how much you pay in taxes, but if you're a good, honest person, you pay your taxes, you get what's left. Nevím, jak to máte s daněma, ale pokud platíte všichni daně, tak tohle je to, co vám zbyde. But this is one product a week of these To three. je jeden produkt za týden. Now, is there anyone here who, if you were a professional and you become good at sales, Je tady někdo z vás, kdo je profesionál a je profík v prodeji? that it would be nice for you to have an extra 9,000 crowns a month? Komu by prostě pomohlo, že by měl navíc 9000 měsíčně. You don't have to raise your hand. I'm just believing that it probably is a nice thing. Nemusíte zvedat ruku, ale myslím, že prostě všichni si myslí, že to je docela dobrá věc. Hey, you know, if all you did it before was vacation money, Pokud všechny ta práce, kterou jste dělali předtím, byly peníze jako vacation money. jako volný na dovolenou, tak. And at the end of the year, let's say in the summer, in your special vacation savings account, A pokud na konci roku máte na speciálním dovolenkovém účtě, you had 108,000 crowns. máte 108 000 korun. Could you go on a nice vacation for 108,000 crowns? Myslíte si, že za tuhle cenu můžete jít na dobrou dovolenou? It's up to you. Je to všechno na vás. But this is a way to make some nice money now. Not next year when you have 1,000 distributors. Now. Tohle je způsob, kdy můžete zajímavý peníze vydělávat hned. Ne za rok, až budete mít velkou skupinu distributorů, ale hned teď.